Ahoj děti. Strana nadepsaná E. Plný kruh je zakončena pátým cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Uhum, děkuji. Přečti sloupce. Hmm, budeme číst sloupce, kde jsou písmena, tady jsou slabiky a tady jsou nová slova. Takže se připravíme pomocí interaktivního cvičení, ale nebojte, utíkat vám to nebude. Budeme to číst pěkně společně. Takže E. Výborně, jdeme dál. Čteme společně. E. M. M. me máme le ma le. Výborně, takže ještě jednou a já to pustím pomalu, jo? Takže malé nám tady ještě zmizí. A přečteme to ještě jednou. A vy sami. E. Ela. Me. Mele. me máme lé malé výborně tak nová slova, která jsou tady vlastně ve druhém řádku, si ještě připomeneme pomocí motýlů. Tak čteme. E la me le ma me ma le Výborně, a já si myslím, že jste připraveni, ano, abyste mohli samostatně přečíst páté cvičení. Tak prosím, přerušte video a celé cvičení samostatně přečtěte. Potom se vraťte a pro kontrolu to ještě přečtu jednou já. Výborně, šlo vám to, takže pro kontrolu ještě čtu já. E, Ela. Me, Mele. Me, Máme. Le, Malé. Výborně. A já vám ještě jednou přečtu ten druhý řádek ale s důrazem, s dupnutím na první část, na první písmeno tady, nebo na první slabiku. Jo? A vy mě potom budete třeba napodobovat. Ela. Mele. Máme. Malé. Výborně. Zkuste si to takhle také přečíst s důrazem na první slabiku.